Takže čau, tady je Hanča 586 a já vás vítám u dalšího videa. Jsme na serveru Bedwolf a tady toto je krásný, úžasný spawn, já vám ho ukážu i z vrchu. Ať ho vidíte úplně. Vidíte to, jak to vypadá bezvadně? A vidíte, Shadow Hero majitel je teď AFK, takže mu nebudem nic psat. Jo, jsme to 4, jinak jsem to já, jsem to Pavko a je to ještě tady Golden Heart, ale to nějak nevadí. Tady je úplně bezvadný blok, aby byl úplně ve středu. Tady toto je úplně naschvál. A jsem trochu nachlazená, ale to je vedlejší. Tady, jo, máme tu bezvadný texture. To jsou diamanty. A oni vypadají, jakože diabok. Oni vypadají úplně bezvadně, vidíte to? Vidíte to? Aha, teď padám. To vypadá jak list Mariho, Ani. Ale to neřešíme. My půjdeme tady do toho, což nevím, jakože co má být, ale jak si je to úplně bezvadně vymyšlený, že se to dá přijít z kteréhokoliv rohu. Pak je tu tak trochu nefunkční rail station, ale to nevadí, protože, jak si vidíte, je tu jediná věc, to je toto, kde můžete jet. A to je tady, že pojedete tady, tu spadnete, tu jedete. Stále jedete, venku je noc, takže dáme den, lomeno do i. A potom jakože takhle jedete furt. A já tady vystoupím. A pokusím se ten vozík zastavit. Ale já ho zastavím tak, že to tu zničím. Vezmu si koleje, tyto koleje přesně, protože nechci, aby on asi no, to asi nepatne, že? Jsem nachlazená a tohle to mě nebaví. Tak za to se omluvám. Ano, to potlo? Fakt? Je někde bugnutý? Nebo já nevím. On se vypařil. Vozík se nám vypařil. Vypařil se nám vozík, nevadí. Tak to neřešíme. A my jdeme tady. A já vám třeba, co můžu ukázat? Já vám můžu třeba ukázat, jak to vypadá ještě spawn. Takhle zvenku. To vidíte, to je úplně bezvadný. Vidíte to, jak to je úplně kulový? Tady musíte přijít prostě. Byste to měli přijít, to je úplně bez vás, pan. No, tak to se jim asi trochu nepovedlo, ale nevadí. Jsou to úplně bezva varování. A úplně bezva, to je úplně bezva, toto. Hej, tady jakože je úplně kulový hrad. Můžete si to koupit i VIP, když tak. Je to VIP, mini VIP, VIP 1, 2, 3, jestli se nepletu. Ne. A sakra. To se mi stává často, protože mám nový notebook. A toto je úplně bez vaspa. Vidíte úplně prostě. A jelikož se mi to tam načítá a jít tam furt dokola, tak napíšu jmenová RP, Enter a to jmenová mezera 2, protože to se nám to neví. A já teďkom vyberu takové nějaké základní a takové nějaké prostě, co vím, že jsou úplně v pohodě, takže první půjdeme na warp. A jsme 0 a pomočka tam. A tady toto jsem pomáhala stavit. A přišli jsme na to. Nám nešli postavit dveře, pak je někdo postavil. Já jsem na to dala resku a nějak nešlo jim projít.
a mě nešlo projít. A pak jak si jsem to napsal Shadowovi a Shadow to vyřešil. Jo, takže toto je úplně bezva. Tady máte všechny lidi z Atimu. Máte Fatal Errora, Gofa, tady ty přečtete si toto, tady prostě toto je úplně kulový Ati. A my se přesuneme k druhému warpu a to bude warp. Já projdu všechny warpy, já to kašlu. Bar. A to nevím vůbec. Jo, to je toto, to jste tady a můžete tu těžit různě. A prostě tady se můžete dostat ven, když vyskačete. A je to noc, takže to dáme lomeno i a něco vidíte. Jste tady na takovém malém ostrovku, tu si někdo staví něco, nevím kdo přesně, ale prostě tady je svět, kde se má natáčet, ale jak si někdo tu dá warp, tak to nevadí, to vidíte. Takhle vypadá pavouk, takhle creeper a skeleton vám neukážu. Možná ještě bude v průběhu videa, ale spíš ne než jo. A tak projdeme teď do warpu číslo 3 a to je Bludisko. Ne, Bludisko 7, to opravdu. To je úplně bezvakulové bludisko a jak si někdo tam je zombík a bude sranda, protože on nějak za vámi nemůže, kdybych si vypla game mode, tak se za mnou asi nedostane, můžeme to zkusit, ale já si ještě, když tak vezmu bezva meč, uděláme no, negom mezera 0, budeš za mnou? Jo, vidíte, protože tady jsou tak trochu bezva udělané bludiště, který musíte projít. On je vzadu, není vzadu. Když to koukáš někde tady, by měl být. Někde tady by měl být tak začátek. A vím přesně jak. My se přesuneme, já napíšu ahoj. Točím k Fatal. Já mluvím potichu, že mě nebylo slyšet. Ale to nevadí. Uvidíme, ještě to nevím, jestli budu zveřejňovat. Takže my se přesuneme k dalšímu warpu. A to je warp, A to je warp bosorka, ale dáme si gm. Lomeno g máme zra 1, enter. A dáme lomeno warp bosorka. Jo, bosorka je jinak čarodejnice asi. Hele. A tady vidíte buildera. Toto je železné dveře. To tady Shadow udělal. Ježíš, neteleportuj se. Jméno to. A my se přesuneme k dalšímu warpu. A to bude jméno warp Canon. A to jsme tady jakože na tom úžasném novém biomu. Hned tady jakože to si dávajte fakt pozor, protože toto není celkem domyšlený. A jak si tu se hodně stavěly warpy, tady na tomto biomu. A my se přesuneme na warp creeper. CR1. A toto stavěl právě tady tento Fatal Error, co se za námi furt chce připojovat. Ahoj, Darkness.
toto Darkness 3609 je můj soupeř, kterého chci porazit. A nevím, ještě někde, ano, přesně tam, tady je Creeper číslo 2, oni si asi dávali, nevím, co asi dělali, to jakože kdo postaví lepšího Creepera, nebo já nevím, to je druhý Creeper. Mně se osobně líbí tento víc a přesuneme se k dalšímu warpu a to je warp doly. A tady vidíte, tu jsou úplně bezvadné doly. Oni se doplňují. Oni se fakt doplňují, ale jak si teďko mě nikdo nedoplnil. A my se přesuneme na další warp. A to je warp Draha. To jsem já stavěla, jak poznáte, a to máte jet, prostě tady si to takhle celé projedete, nikde se nezabijete, pak vyjedete tady, dojedete tu a můžete jet znovu, jo, bezva. To je úplně kulová dráha ode mě. No, nebo spíš já jsem se jednou nudila a jak jsem toto postavila. Takže dáme lomeno nemusíme. Půjdeme na to. Ano, a toto je warp enchant, který asi tu má být uzavřen, ale když tak můžete skočit dolů, pak nevím, třeba možná odstavat, ale to je vám na nic. Jestli se to jde, tak taky tady jde. Tam jakože to má být asi to. A prostě můžete tu plavat pod naším bezva spawnem, protože to je úplně kulový spawn, já vám to prostě budu říkat stále. Půjdeme na warp, ne enchant, ale a toto staví builder a má to být jeho tajný projekt a tímto já chci ho překvapit a zveřejnit to, protože toto vypadá už tak bezvadně. Nebudu říkat, co to je. Pište to do komentářů. Jo, pište to do komentářů. Kdo je online? Ahoj. Jo, Darkness se připojil, tím pádem on je online party. Jo, tady, jo, Darkness, říkám Darkness, bezva. A my se přesuneme k dalšímu warpu, ano, a jdeme lomeno enter a toto je rozgrifovaný papídlo. Bezva. OK, takže tento spravíme dneska. Jakmile hned potom, jakmile toto asi dotočím, možná budu ještě jednou točit, ale to přesně nevím, protože se mi nemusí podařit věci. A my se přesuneme k dalšímu warpu a to je lomeno mezera od enter. Toto jsou prostě kulová loď. Toto stavil Goofa a vypadá to úplně bezvadně. Ale tady tato taky vypadá bezvadně. Mám prostě rymu a z toho kašu, protože se mi částečně zakucká. Jak vidíte, zase jsme u tady tohoto biomu. Prostě u toho biomu, ten biom prostě, jo, to jsem tam stavěla, ať se můžete dostat nahoru, protože jsem se nudila zase. A dáme lomeno varp, protože se mi to ztratil. Toto je varp, a pojďme na valogame. Ano, toto je úplně bezva her. Jo, to vidíte, kdo to stavěl. A prostě tady půjdete
půjdete, tu spadnete do vody a můžete tu hledat čestky, to vidíte třeba jednu. Je tu toto, jo. A jsou tu různě ukrytý. Nebudu říkat, kde všude. Jo, někdo to něco blbne. Ale prostě jsou tu ukryté čestky různé. A my přesuneme se na další warp, což bude warp mega. Mega. A toto je ta, aha, to je ta loď. Druhá, OK. Takže toto je druhá loď, takže to nemusím dělat. Warp notebook, to já jsem se jednou ráno tak trochu stavěla a nudila a postavila jsem toto. Vidíte, udělala jsem si to i pro jistotu resku. Fakt můžete si tu třeba zahrát, ale prostě je to jen tak z nudy postavené, není to úplně bezvadné. Ale prostě vypadá to kulově, prostě tu jsou bezvadné. A my se přesuneme na lomeno varp mezera os tr ov. Chceš, aby tu jo, toto je vlastně toto. To zase chceš, aby si tu survival Games a Angelina, jo? Celá, aha, tak chtěla, jestli bych chtěla, tak jako napíšu klidně. Klidně bude aspoň více sranody. A my se přesuneme na další warp, což je lomeno warp mezera otaz k a z k a ne oáza. A toto se staví. Já tady máte odpověď na otázky, takže třeba jaké jsou stránky tohoto serveru a úplně takové bezvé věci, co mě napadly prostě. A teďkom půjdeme lomeno varp, protože si varpy nepamatuju a půjdeme lomeno varp mezera parkour. Ano, toto je úplně kulový parkour. Máte tu i cake a někdo ho rozgrývoval, takže ho taky opravíme, protože tu máte dojít, tu máte skočit tady, ale jak si to nějak nepůjde, protože někdo ho rozgrývoval. Jo, vidíte, hodně to tu rozgrývoval. To budu muset zase opravit, ježiši, ne, já nechci už opravovat, ale jako budu muset, no. Takže my se přesuneme na další warp a to je lomeno varp podkopávačka varp mezera podkopávačka. A toto prostě tu si vezmete lopatu, tuto tak někdo stěžil, že, nebo umám to stěžil. Tu spadnete a když spadnete ještě jednou, tak potom když spadnete teďkom, tak pod váma je sníh a když spadnete ještě znovu, tak pod váma je láva. A my se přesuneme na lomeno varp mezera příroda. A jestli se nepletu, toto byl úplně první warp, co se postavilo. Ano, to se mi stává teďkom často, protože se s tím stále učím ovládat. Protože mám novou myšku a trochu to někdo udělal někdo udělal takový hrad větší, ale to neřešíme. Dáme lomeno varp mezera 2 a my půjdeme lomeno varp mezera pvp, enter.
Jo, tomu popisuju. USB se hodí vždycky. Ano, USB se totiž hodí vždycky, protože máme tady takovou věc, jakože když natočíte úžasné video a bude ho nejvíc lidí jakože vidět a bude se jim líbit, tak dostanete USB. Můžete se podívat na náš web www.wolf.sk a to se mi zase stalo. A půjdeme na warp.ring enter a toto je prostě tady asi něco se děje. Tu nevím vůbec, na co toto slouží, asi se tu máte mlátit, ale to prostě jenom tak, kdyby se někdo nutil, takže půjdeme na warp, další, a to bude rovinko, enter, tady je warp rovinka, prostě kde máte hodně daleko od sebe, nemáte nic. Jo, to je něco k rychlosti, rychle něco k warpu, rovinka, přesně. A půjdeme lomeno warp, enter. A toto je prostě obchod, ve kterém prozatím nic není, obchod se dodělává, jasně. Dobře, možná tu něco je. Nebyla jsem v obchodě, hodně dlouho jsem nebyla v obchodě. Aha. Jsou tu i ten framey a jinak nic. A toto se asi bude dělat tak všude a tak uvidíte. Přijďte určitě na server. A půjdeme lomeno warp mezer no. Lomeno warp tábor. Jo, tady vidíte, jo, toto stavěl Goofa a dáme lomeno i enter. Ano, jo, tady, fakt přijďte, bude tu já s Darknessem se postaráme o survival games. A přijďte, určitě přijďte, můžete si se mnou s Darknessem zahrát. Můžeme natočit video, jestli byste chtěli. Ale ne, doufám, že mi zase nebude každý psát. A natočíš se mnou video, to bychom prostě, já bych to zkombinovala a natočila se všema. Hele, Darkness. Tady vidíte Darknesse, co bude taky točit a říká, že to dá gamerovi natočit. Ale to prostě je jenom tak, to říkal to jenom tak, prostě já se v tom ujišťuju. A já jsem napsal blbě warp 2. Abych vám ukázal warp taiga, protože toto je warp taiga, prostě tady máte taigu a máte tu stromy a máte tu moře a máte tu písek a máte tu travu a máte tu spoustu stromů, nějaké zvířata, kytky, možná někde houby, nevím přesně. A teď půjdeme na, proč to dělám tak složitě, vždycky warp, village 2. Nevím, proč to je village 2. Jo, toto je taky bez warp. Takže toto je prostě kulový warp, nevím na co to je, to asi zremovujeme, ještě se uvidí. A pak jdeme na warp VIP. A tady jsou prostě warp VIP, to je pročich. Aha, tak jsou jenom 3 druhy. Mini VIP má fly, day, night a stojí 27,46. Jestli se nepletu na měsíc. VIP má to samé, co ten. A pak má ještě lomeno Gate Sun
A vaniš stojí 68,68. A pak je extra VIP a ten má všechno, co měli. Všechno, co má VIP, plus Enchant All a GM1. To stejné platí pro Slováky, akorát za mini VIP platí euro, za VIP platí 2,50 € a za extra VIP platí 3,50 €. A toto vypadá bezvadně. Toto je úplně cool tady, toto je úplně bezva, kdo to staví. A tímto ještě bych vám mohla ukázat zpráva, no. Nebudu. A tímto bych se s vámi chtěla rozloučit. Určitě lajkujte video, sdílejte video, komentujte video a u dalšího dílu čau čau!